Podle místních zakletý dům, podle expertů nevysvětlitelná záhada. Podívejte se, jen tohle se stalo dnes. Dopoledne splála další zásuvka a na stole se škvařily igelitové sáčky. Aniž by chyt, tak se rozstavil, takhle se spek. Ještě hůř dopadl vlhký ručník v koupelně, kde se objevují silné výboje. Už byl v plamenech, když ho Mračkovi vyfotili. Co přijde, už nikdo neví. V domě už se vystřídala řada odborníků. Všechno nasvědčuje tomu, že se tady objevuje vysokofrekvenční záření, tedy něco na způsob záření z mikrovlnky. Je možné, že se takovéto extrémy mohou dít, ovšem ty další efekty rozbíjení skel a hoření mokrých ručníků je velmi neobvyklé a je to třeba teda měřením nebo nějak prokázat. Zdroj nedokázal nikdo určit, podezření padá i na armádu. Dům sousedí s vojenským prostorem. Ta dnes stejně jako včera telekomunikační úřad tuto možnost vyvrátila. Armáda České republiky ve vojenském újezdu Brdy v blízkosti obce Strašice neprovozuje žádné zařízení, které by mohlo mít vliv na výskyt uvedené anomálie. Vzhledem k tomu, co se tu děje, tak víkend bude asi velice krušnej. Další experti mají přijet zkoumat záhodu. Až v úterý Mračkovi se zlobí a tvrdí, vše se jen oddaluje a jestli dům vyhoří, nikdo nám nic nedá. Tereza Majksnerová, televize Nova Strašice.